Představte si peněženku, která není jen obyčejná. Peněženku, která má duši, styl a dokonce i váš osud vepsaný přímo do kůže. Každá peněženka je pečlivě zabalená. Do originálního obalu je to prostě dárek dárku. Peněženka je vyrobená z pravé kůže, která časem patinuje. Dáte do ní úplně vše, co potřebujete. Máme pro vás všechny vodní znamení, jako je štír, rak a ryby. Voda symbolizuje emoce a proto pro vodní znamení určitě doporučujeme. U ohnivých znamení, jako je beran, lev a střelec, tam je oheň spojený s energií, nadšením a vášní. Tam doporučujeme ještě přidat k nákupu pravý čtyřlístek pro štěstí, který najdete jenom u nás. A teď bík pana Kozoroh. Zemská znamení. Země je symbolem stability a praktičnosti. A proto doporučuje k nákupu kvůli dvou patentům, které peněženku hezky utáhnou a nic vám z ní nevypadne. Vzdušná znamení. Blíženci, váhy, vodnář. Vzduch, ten je spojen s komunikací, intelektem a myšlením. Tady bych to spojil všechno dohromady. A uděláme jim radost těma dvěma patentama. Nejlépe plnou peněženkou peněz, vyrysovaným, usušeným a dvakrát zalaminovaným čtyřlístkem a stylovým zabalením. To je nástran.cz.